Ahoj, tady je Radim Ševa, srdečně zdravím a vítám vás u Bookshelfu, což je věštba z knihy a teď mi do ruky padla Tezi de Arbrevillu od Thomase Hardyho. A přišlo mi hodně zajímavé, že jsem v ní našel věnování k 20. narozeninám mé maminky, což už tady je hodně dlouho, co jí bylo 20. To už je opravdu přes 40 let. Říkám si, že já ji mám doma. Asi ji budu muset vrátit. Asi jsem si ji půjčil, nebo nevím. Tak možná, že pro někoho z vás to je informace. Obrať se do minulosti a spoj se s někým, s kým se svídával. Tak, a třeba to bude mít i nějakou soustažnost k dnešní věštbě. Slovo pravou, spojení pravou víru. Přestože Claire nevyznával pravou víru, měl své vady a slabosti, byl odpovědný člověk. Neviděl v Tess bezcenné stvoření, s nímž si lze pohrát a pak je odhodit. Viděl v ní ženu, jež žije svůj drahocenný život a ať už jim trpí nebo se z něho raduje, je pro ní právě tak veliký, jako pro Angela život nejvznešenějších. Celý svět posuzuje Tess podle svých zkušeností. Všichni ostatní tvorové pro ně existují jen prostřednictvím jejího vlastního bytí. I sám vesmír pro ní začal existovat teprve ode dne a roku, kdy se narodila. A staženo k tomu věnování, k 20. narozeninám, je to vlastně vzpomínka. Kdo si vzpomene, že máte narozeniny, když pomineme, že existuje Facebook a aplikace, které je připomenou. A mě teď chodí, že když to zavřu, že vlastně tenhle ten rok, první rok, jsem si skutečně jako sám sednul nad diář a zapsal jsem si všechna jména lidí, kteří jsou pro mě jako důležití a kterým chci věnovat nějaký dáreček tenhle rok. A nechtěl jsem být vázaný jako tím, že mi někde něco oznámí, že někdo má narozeniny, takže jsem si to pěkně vypsal. A vlastně mi to dává čas se jakoby na to připravit a něco i o tom popřemýšlet, co bych tomu druhému mohl dát a pak to vlastně včas poslat, aby to dostal a podobně. Možná by nebylo od věci, abyste to udělali taky. Neříkám, že musíte nutně někomu, každému něco poslat. To není určitě to nejdůležitější. Důležité je, že to vnitřně víte. Jo. I co se týká svátků mi chodí. Nebýt vázaný na aplikace, to je velmi zvláštní věžba. Dobře, posuneme se trošku dál. To si vezmu na starost sám. Vnější dokonalost. Co s ní v životě? Jak ji povedu já? A pokud jde o její četbu, to si vezmu na starost sám. Bude velice učenlivou žákyní. Sami byste to řekli, kdybyste ji znali. Je plná poezie. Poezie uvedené v život. Mohu-li to tak nazvat. Prožívá to, co papíroví básníci jenom píší. A je bezúhonná křesťanka, tím jsem si jist. Možná právě toho druhu, rodu a kmene, jaký toužíte zmnožit. Ještě mi chodí přečíst. Ach, Angeli, posmíváš se. Odpusťte, maminko, ale opravdu chodí do kostela skoro každou neděli, je to dobrá křesťanská dívka a jsem si jist, že pro tento její rysy odpustíte lesterý společenský nedostatek a také vím, že pro sebe bych lepší ženu nenašel. Zajímavý. To, jak obhajuje tu dívku před tou matkou. Možná není důležité, abych já věděl, ale důležité je, co vy z toho pro sebe vydedukujete dneska. My se tady zatím nic nespojuje. Tak ještě naposledy šáhneme do knížky. Tvá milující matka, Joan Darby Fieldová.
Takže ta maminka tady hraje velkou roli. Ach, maminko, maminko, zašeptala Tess. Uvědomovala si, jak velice málo se pružného ducha paní Darbyfieldové dotýkaly i ty nejtíživější zkušenosti. Matka se dívala na život jinýma očima než Tess. To strašlivé období dávných dnů pro ní bylo jen přechodnou záležitostí. A teď mi úplně chodí, že největším darem může být ten čas, který tomu druhému věnujete, nebo té mamince, nebo tomu, komu vám chodí. A hledáním společného zájmu. Něco najít, co, v čem budete spokojeni, jak vy, tak i ta maminka, nebo ten druhý člověk. Že ty rozdíly mezi vámi tam budou, jistě, protože každý pochází z jiné éry, z jiné doby. I spoustu věcí, ve kterých se sebou nemusíte souhlasit. Ale je důležité najít něco, co vás spojí v přítomném okamžiku. Když mi chodí zeptat se, co by to bylo. Angel si náhle uvědomil, že Tess ten smutný příběh zřejmě slyší a šel zavřít dveře mezi chodbou a před pokojem salonku, kde seděla. Jeho žena však s šátkem přehozeným přes rameno už vyšla do vedlejší místnosti a naslouchala mužovu vyprávění, pohled nepřítomně upřený na zavazadla, na nich se leskly kapičky deště. Zavazadlo jako symbol cest mi chodí, takže můžete spolu hovořit o cestách, které byste mohli spolu podniknout, ať už to je procházka, výlet nebo dovolená. Šátek. Možná namalovat spolu nějaký šátek na hedvábí. Příběh. Nějaký příběh se tu vypráví. Najít nějaký společný příběh. Tak, ještě si počkám na informace, co. A přijde mi to jako celý těžký, že v tom není vůbec lehkost. A je v tom takový jaková tíha. A takže vlastně klíč by mohlo být cokoliv, co vás udělá radostnými. Vás, matku, někoho jiného ve vašem životě. Radost. Radost je váš nejvyšší cíl. A jakmile tam je víc úsilí, jakmile tam je víc povinností, tak to nesplňuje ten účel. Jo, vy můžete mamince pomoct umýt okno, ale to vám asi radost nepřinese. Takže neříkám, nemejte okna, můžete je umýt, ale pak jako vymyslet něco, proč se radovat. A ono mi to chodí i z druhé strany, pokud poslouchá nějaká maminka. Jako aby nehleděla na svou dceru, na svého syna, jako na zdroj síly, kterou už já jako matka nemám. A tady, aby za mě ta osoba něco udělala. Přines, dones, udělej tohle, tamto. A pak, abyste neřekla něco ve smyslu, no ale jako do restaurace s tebou nepůjdu, to radši doma uvařím kuře. Jako, to už je jako vyhraňování se, když už vás někdo zve na kafíčko, na zákusek, tak jako jít. Jako nedělat ofuky. Tam mi chodí, jakože matky dělají ofuky. Jakože, i když to dítě všechno splní, jako pomůže, přinese, donese, upeče, já nevím co, tak pak, když teda řekne, tak půjdeme na procházku, nebo tak se pojedeme na výlet, tak jako nedělat ofuky a prostě vyrazit. No, bylo to dneska hodně hardy. Tak já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.